Teda to je nuda. To je nuda, ty kolony. A to po pojíždění. To je hrozný. Hele, co to je? Co to je? Tady při náma Jarka Brokej, sleduj YouTube kanál. Miláčku, sejmi ho. Sejmi ho. Jede, Jarka Broky jede k vám, vídrum pum pum, pytel srandy veze vám, vídrum pum pum, Jarka Broky jede k vám, vídrum pum, hej sasa, koukněte na videa, vídrum pum pum, hej, nazdraví Jarka Broky, mě jsem počej brejl, člověče, já jsem tak rozfofrovaná, jo, tady po tomhletom ránu, že teda si musím uvařit teďkom polivku a to přímo před odjezdovou. Tady tuhle tu indickou si dám k snídaní. A radši to zapálím hned, protože není opravdu moc času a mám pro vás pár aktualit, o kterých chci vás informovat, abyste o tom věděli. Jo? Co se bude dít v sobotu a v neděli. No počkejte, vlastně to ne. To vám já neprozradím, protože vy sice vidíte teďkon, že anoncuji tady nějakou předodjezdovou polévku, ale já vám neřeknu, kam jedu, protože to si nechávám opět jako překvapení. Tak. Takže blok je víceméně tady o těch polévkách, jo? Které si takhle ráno dávám. Jo, ježišmarja, tak a teď mě to káplo tyhle tady na tohleto tričko a já to budu muset znova prát, protože jsem si ho chtěla vzít na cestu. To by nebyla prostě Jarka Broky. No. Tak, počkej. Dám to na štendlik a hned se budeme povídat. Jsem zvědavá, jaká bude. Já jsem si ji koupila v Bile. Byla v akci za 49 korun. Jo. A tak teda chci vyzkoušet, jaká je. Protože indickou polivku mám ráda. A jestli to má aspoň trošku něco společního s tou indickou polivkou, jo? Je to od firmy Simply Fresh. Jo? Tak se na to hned podíváme. Hned to zapálíme. Ohřejeme, jo? Hele, jak se vám to líbilo, ty reklamy na tom autě? To je dobrý, ne? Že jo? No, proč vám to ukazuju? No tak hele, zaprvé budete mít v popisku videa odkaz na firmu, kde jsem si je nechala vyrobit. A nechala jsem si jich vyrobit pár. Inovace s tím QR kódem, jo? Protože to je fakticky for, když bude třeba kolona aut a lidi budou popojíždět, tak mě tam prostě zmrčejí. No a co ty lidi asi napadne? Já už jsem kolikrát viděla, že si třeba fotili tu reklamu. Jo. No to kouří. Že si fotili tu reklamu, jo. A teď ty asi budou moc sejmout QR kód. To znamená, sejmi mě a budeš mě mít. Navždy. Co říkáš, sakra, proč to tak čoudí? Tam byla asi nějaká voda. No, vy jste si taky všimli, že tady mám ty reklamy, že jo, co jsou tady. Tak, potom si povejme za chviličku. Než se nám uvaří ta polivka, abych si nekazal chuť, potom tak vám řeknu aktualitku. Včera mě psal jeden sledovatel, nicméně je to i můj moderátor, který vyšťoural v té síti obrovský internetu reakci na můj otevřený dopis, který jsem posílala paní europoslankyni. A víte, kdo mi ho napsal? Přímo paní europoslankyně. Hezká tam měla slova. A taky samozřejmě si kladete otázku, jestli na ten dopis odpovím. No podívejte se, přátelé mý milí. Já vám to řeknu asi takhle a řeknu vám to ústy, jak by to řekli třeba politici. Informace o tom dopisu je pro mě nová, není na programu dne a proto se k ní dnes nebudu vyjadřovat. Takhle by to řekl nějaký politik. Nicméně, jelikož ten dopis nebyl psaný soukromně, nebo ta reakce nebyla psaná soukromně, ale stejně jako já jsem ji ještě zveřejnila na blog i dnes, tak ona ji zveřejnila na svém blogu na aktuálně.cz. Jo. Tudíž já se k tomu budu muset vyjádřit, ale samozřejmě, že hezky postupně. Jo, hezky postupně. Ani vám nebudu dávat odkaz
na blog, na aktuálně.cz, na paní europoslankyni Markétu Gregorovou, jo, která tam vede úspěšně svůj blog, to jako každý může víc blog, že jo, stejně jako já ho vedu na iDnes. A kdo chce, tak si to může vyhledat a může si tu odpověď přečíst. V tom dopise je i odkaz na ten blog i dnes, jo? Tam otevřený dopis, kliknete na to a přesměruje se vám to na, to, na toto. Já k tomu dám odkaz, až se k tomu vyjádřím. A vyjádřím se k tomu přesně, až na to bude čas. Protože teď mě čeká cesta daleká. Takže tam ten odkaz dávat nebudu, protože tím jsme se zbytečně zatěžovali. Já vám tam dám jiný odkaz. Já vám tam dám odkaz na aukro.cz, přátelé. Co bude na tom aukro? Vy jste se mě kolikrát dotazovali, jak byste mohli můj YouTube kanál zasponzorovat. Studený ještě, studený. Jak byste mohli můj YouTube kanál zasponzorovat, aniž by to šlo přes nějaký donaty. No, tak jsem dostal nápad. Tady vidíte pod číselníky, jo, který jste mohli vidět na tom autu, jo, jak jsem to natáčela. A je to tam vidět. Takže to jsou dva originál pod číselníky s reklamou Jarka Broky. Pak mám k tomu tři samolepky a tři QR kódy. Schválně, zastupujte si teďkon v obraz, jo, vám to takhle dám, a zastupujte si v obraz a zkuste si, jo, schválně, jo, takhle to je, ono to asi jedno, jak je to natočený, že? Ale zkuste si ten kód prostě sejmout, jo? Tak, co se vám tam schválně ukáže? Takže pokud byste mě chtěli jako zasponzorovat nějakým způsobem, tak se puste do dražby, protože dražba bude trvat týden. No a dražitel samozřejmě, i kdyby to bylo třeba jako za míň, než jsem do toho investoval, jo, to mě je jedno, jo. Ale prostě dražitel získá tady tyhle ty tři věci, nasadí se na auto a tím mě bude dělat reklamu a tím mě bude vlastně i dál podporovat. Jirka Broky vždycky něco pro vás vymyslí, nějakou baker. No. No, teď si pořád kladete otázku, kamže to jedu. No, hele, podívej. Já vám dám teda indicie, jo, že abych nebylo tak zlá, tak vám dám k tomu indicie. Jedu tam, co už jsem byla. A jedu tam, kde to mám ráda. Že se na to těšíte taky, že jo, kam pojedu. Já se těším jako na tu polivku. No. Takže jo. Co pak? Jo, taky mě můžete napsat, jak jste zvládli včerejší noc, protože tady to bouřilo, byl pořádný slejvák a auto, jak jste v začátku mohli vidět, tak mám řádně umytý. No, já si myslím, že už to bude. Co? Víš, jo? Ochutnáváme. No, ne ještě. A ještě je to takový, já mám ráda tyhle ty polivky, kdy se pořádně vařej. No, ale už nemám líh, takže musíme vydržet tady s tímhle tím zbytkem, ale ono tam lhou dost. Necháme to ještě chviličku, jo? Já teďko zrchnem čas, protože fakticky já mám fofr. No jo, už jede holka, už jede. Já jsem se mezi tím byla podívat, jo. Jaký je počasí? Vykoukal jsem a vidím, že nad Úvalama se začíná rozprostírat modrá obloha. To mě zajímalo, jak je u vás. Takže budu mít na cestu příjemný počasí. Tak a jdeme ochutnávat, přátelé. Čekej. To ochutnáme. Indická polévka z červený čočky. Já si někdy uvařím v originále. Čověče, no táta je výborná. Je výborná, he. Ty jo. No je fakticky skvělá. Ani bych tam nedávala žádný koření jiný. Možná tak lehce trošku pepře,
ale zase to moc ne to, aby to nestratilo prostě tu chuť, protože ona má být trošku taková jako dosladká. No, no dobrá, z toho čočka. Prostě čočka. Trfil jsem dobře. To si štrejknu. Před cestou. Tak teď už mi jenom, přátelé, popřejte šťastnou cestu, abych dobře dojela. A koukněte na to aukro. Hned teď. Čau. Jarka Broky, která začíná prodloužený víkend. Čus. Jarka Broky jede k vám vídrum pum pum. Pytel srandy veze vám vídrum pum pum. Jarka Broky jede k vám vídrum pum. Hej sasa.